Vy to vůbec nesmíte. Jo. Toho je moc lidí, to se nezdá, ale to vůbec nejde dopustit tohleto. Lidi, to je hrozně moc. Čau, já jsem Nufizy a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsme se rozhodli udělat challenge, kdo sní víc kuřecího masa z KFC. Hodně dlouho jsem na tohle trénoval, takže doufám, že to dneska zvládnu a konečně nad Víťou vyhraju. Takže rozhodně čekejte a koukejte až do konce. Takže lidi, asi už teďkon vyrážíme a jdeme směr KFC nakoupit spoustu kyblíků s kuřecím masem. Pojďme na to! Halo, halo. Dobrý večer, na traju vás vítá Martina, vaši objednávku poprosím. Dobrý den, můžu se zeptat, šlo by objednat 10 kyblíků? 10 kyblíků? Těch velkých s těma stripsama, vždycky po 30. Těch strips and bites, myslíte? Jo, těch velkých, no. Těch 30 stripsů vždycky. Jestli to myslíte vážně, tak by to bylo tak do 10 minut, do 15. Jaj. No, tak asi to myslíme vážně. Další přání? To bude všechno. Tak poprosím, popojte si kofínku, děkuji. Děkujem. Wow, lidi, ty nám to normálně objednali. Lidi, popojili jsme trošku dál a můžete se podívat, maloučkou dobu tady čekáme, než nám to vydají, takže snad už to bude brzy. Jako jestli nahráváte, tak si to dejte pryč, jo? Jo. Protože to vůbec nesmíte. Jo. Nemáte povolení. Takže to vypněte. Nic nevypíním, prosím tě. Já řeknu, že to je vypný. Když tak si popojte, my vám to za chvilku doneseme. Děkujem. Lidi, skončili jsme tady na čekárně, kde stojíme s naším autem a už jsme tady přibližně 7 minut, vidí Víťo. Jak dlouho myslíš, že tady ještě budeme? No ještě tak 5 minut bych řekl, nebo No, nevím. doufejme, že jim to díl trvat nebude, tyjo, ale jak objednávka to je velká. 2 hours later. Ty krásno, Víťo, toho je teda dost, ale Kam to dáme všechno? co budeme dělat? Ty krásno, toho je opravdu. Víťo, co na to říkáš? No jako je toho dost, no. Kámo, to je nálož teda. Tomu říkám pořádnej nákup. Zkus ochutnat. Tak Jsou tam, dobrý. Jo, jsou tu. Ty krásostý. Víťo, ty už jíš, tyjo. Dobrota. Mega. Tak jo, to se těším, tyjo. Já taky. Tak lidi, už jsme zpátky v našem studiu. Víťo, ukaž, co tady máme všechno. Tak máme tady ty tašky z KFC. Přesně tak. A ještě jsme si zvlášť koupili tady kolu, aby jsme měli co pít. Výborně. Lidi, můžete se podívat, Coca-Cola je náš oblíbený nápoj.